Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus, vítejte u dalšího videa ze hry Last Train Home a mimochodem vítejte také u 330. videa na kanálu Lorda Pauluse. Přátelé, pokud jste viděli bezprostředně předcházející video, tak víte, že tahle ta četa československých legionářů úspěšně pronikla na nádraží ve městě Penza. To nádraží vypadá takhle. A máme před sebou další úkol, kdy máme zajistit silnice. Jenom jsem se všiml takové drobnosti, když se podíváte na ty pražce železniční, jo. Trošku zkusíme přiblížit, půjde to, nebo to už je max, to už je asi max. No nic, tak se na to podívejte, on ten každý Pražec je jiný. Jo, že si s tím opravdu autoři té hry dali dost práce, to je pěkný. No nic, půjdeme teda tím směrem, to znamená, předpokládám, že to asi bude takhle. Asi by to šlo i na druhou stranu, takže rozumím. Já ty legionáře poskládám tady za ten plůtek, nevíme, co tam bude. He, tam je auto. Tam je nákladní auto, přátelé, tím jsme jeli, když jsme utíkali z toho, jak si řekněme, dobitého rudoarmějického tábora, jestli jste to viděli. Postarám pojďte se auto. Schovat tady za tu hromadu uhlí, dřeva. Hele, hele, počkej, moment, stop. Tam je ten člověk. Vidím nepřítele. Jo, dobře. Chápu správně, že to je ten člověk na nás mává. Má nad sebou takovou bublinu, jakože nám něco chce říct. Aha. Tak to je mimořádně zajímavá věc, to tam ještě nic takového nebylo. Tak to budeme muset nějak pořešit. Co je? Tak to jste teda začali trošku jako sami. Teda. Už je po něm? Ještě drží. Jsem teda úplně jako nechtěl to takhle rozjet, tak ho doražte už. No. Jo, dobrý, dík. Žádné další poslouchám. Hele, dráb, zkuš tady pro uhlí zase. Postarám se o to, pane. Ne, to není uhlí, to jsou látky. A pojď pokecat tady s tím člověkem, když nám teda chce něco říct. To by asi bylo na nejvíc záhodné, tak pojď takhle za ním. Samozřejmě. Tak, co nám řekne ten člověk? Legionáři, no. Tady! Několik vašich kolegů nedaleko drží v zajetí. Jestli jim chcete pomoct, měli byste si pospíšit. Přestože bychom se měli snažit tady nikoho nenechat, musíme vás vyzvat k opatrnosti. Rudí nás budou očekávat. Pokus o záchranu bude riskantní. Dobře, takže zkusíme teda zachránit toho, ty kolegy, jestli se nám tam teda podaří se dostat. Tak, hele, dráb. Pojď se zdrápit tady sem do tohohle toho křovíčka. Hledám kryt. Nebo já tě tam nenechám samotného, protože všichni ostatní tam půjdou za tebou. Ale ty prostě jako průzkumník poslouchám. První, to se nedá nic dělat. A ostatní skočej sem. Postarám se o to. Pojďte. Všichni se doufám. Jo. Nikoho jsem tam doufám nenechal. Tak, tady je to zatím dobrý. A tady nějaký... Jedu mal. Stoj na městě! Připrav. Ano, pane, provedu. Co je? Tak mu dáš mu čočku. Postarám se o to, pane. Tak ho píchni, nebo já nevím, něco s ním udělej. Vaše rozkazy, pane. Ježkuje oči. On tady takhle stojí. Jdu do útoku. No, vypadáš jako cokoliv, jenom ne jako když, tak víš co, tak radši skoč tady pro uhlí, jo? No. Tak, a teďka tady do toho teda sejmeš, doufám. Dle rozkazu. No, střílej, na co čekáš? Je to možný, postarám tohle? Se o to, pane. No tak nic, tak pojď sem teda radši. Ne! Povídejte. Prosím vás. Můžete někdo tohle toho... Rozkazy, pane? Normálně na férovku odstřelit. Do útoku. No. Jo, tady... Postarám se o to, pane!
No, nechci ti jako brát iluze, kámo, a moc se o to nestaráš teda. Já bych čekal, že tenhle ten lehne. Vždyť je jeden, vás je 10. Poslouchám! Útočím! Jsem pod palbou! No to vidíme. Těžko je oči, to vy netrefíte jednoho tady. Ano, tak ty samozřejmě. Ty se zatím pojď podívat, já ty to mech tady. Je teda hodně zlobí tehle, ten vám řeknu. Povídejte! To mi jako chcete říct jeden co tady. Se děje? Prosím tě, hoď tam granát. Ty to nejde. Hop! Proč nemůže hodit granát? Nech si to! No, a hop! Tak co je, hodíš to už? Teď teda úplně nevím, co se děje. Rozkazy! No hele, povídejte! Prosím vás, pojďte sem. Rozumím! Ne. Proč nemůžu hodit ten granát? Ano, rozumím. Rozkazy? Určitě ne. On tady má takhle zvednutou ruku, jakože by hodil. Co se děje? No. To zhodil brzo teda, kamaráde, to ti řeknu na rovinu. Tak jdu prosím, do útoku. Dej mu prosím tě čočku už. Tady jsme se teda pravděpodobně nějak zaciklili. Rozkazy? Sperhodias. Ano? Prosím tě, můžeš ho vzít na bajonet teda, když to jinak nepůjde. No. Myslím, že to byl poslední. No a teda... Jeden jedinej a dal vám teda chlapci a děvčata ano? Dost zabrat. Tak fajn, no. Tak hele, kam půjdem? Kam půjdem? No, to je velký město, ta Penza, to víme. Tak to je jedno asi, ne? Tak půjdeme třeba sem. To vypadá jako nějaký checkpoint Charlie tady. Tak pojďte se všichni měním schovat pozici. Sem. Jo, těch rudých vlajek je tady fakt hodně. Ahle, bacha, bacha, bacha. Útočím. No, moment. Ano. Pojď sem, hoď tam granát. Ty prekliaté vlajky jsou úplně všade. Snad nebude nikomu vadit, keď jich zložíme. Bude to vadit rudým. Ale hádám, že o to tady jde. No, dobrý, tady ještě jeden takhle jde. Hnedka, no, dobrý. Myslím, že to byl poslední. Jo, dobře, no, ale teda... Nepřítel... Povídejte. Já jsem říkal sem, že půjdete všichni. Zaujímám pozici. Ano. To je uhlí? To je výbušný granát. Rozumím. Vidím nepřítele. Hele, co si teď, co tady můžu udělat, tady se dá něco vzít? Uf. Já to můžeme stáhnout tu vlajku, jo? Oblast je čistá. Vaše dobrý. Rozkazy, pane? Ano, pane. A co je, ty stáhneš tu vlajku? Bylo zajímavý. Jo, aha, dobře. Odstraní vlajky, jo, takhle, to jsem si ani nevšiml, že tady je výzva k téhleté akci, no prýmá. Hele, výbušný granát by byl dobrý, tu. Aby si teda vzal granátník. Granátník je co tady můj děje? Oblíbený Pepa Mejzlík. Pepo, pojď si vzít tady jak granáty. Se stalo? No, pojď. Kolik jich tam je? Jeden? Aha, no, dobře, no. Tak. Tady je auto tutů. Ano? No to se nedá nastoupit, ale to je škoda vám řeknu, to by bylo hezký, kdyby se tam nastoupit, no tak pojď. Fakt se do toho auta nedá nastoupit. No, tak do tohohle zrovna ne, no. To je blbý. Hele, schovej se tam. Dík. Tak, tady je hranice levelu, jak vidíte, takže tam se moc daleko nedostanem. Ostatní by se teda mohli přisunout. Přisunout za tebou.
Vaše rozkazy, pane? Aha. Moje rozkazy jsou tady za tu barikádičku. Jdu do krytu. Vidím nepřítele. No, nebude to tak čekat, pane. Tak se bude vystřílet, no. Je napsané na tom obchodě. Postarám se o to, pane. Zde! Pojď hodit na bajonet. Útočím! Víš, proč tenhle ten člověk furt někam leze? Já chápu, že je průzkumník. A teď dostane... Jdu do útoku. Ale tak dobře, no. Prozatím asi dobrý. Prozatím asi. Jsem připravena. Tak všichni sem. Jdu do krytu. Všichni sem. Tak je tady někde nějaká ještě rudá vlajka? Ne? No jo, osvoboď zajatce, to se lehko řekne, ale hůř udělá. Takže půjdeme sem na tenhle ten checkpoint. Hele, tady je vlajka rudá, tak ji tady rovnou sejmem. Pojďte sem, prosím vás všichni. Měním pozici. No, pojďte všichni, honem. Vidím nepřítele. Jo, já teda teď zrovna ne, jo, on tady zdrhá. Kdo zjez? Zaměřuju. Dobrý, tak to bylo rychlý. Čekám na rozkazy. Pojď tady si mu tu vlajku. Hele, další jde. Zaměřuju. Vidím nepřítele. Bacha, to je, pozor, to je kulometří. Zaujímám pozici. Au. Jsem raněný. No, vidím. Neboj. Jo, to jsou tady dva. Rudíme se to tady jenom hemží, no, jasně. Tak, hele. Připraven, pane. Granátek, prosím tě, kámo, sem, hodit jeden. Pojď. Nevím, jestli to není zbytečný plítvání granátema. Já, co tam stojíš jak tvrdý i? Hážu granát! No ale pojď! No tak teď se to snad povede konečně. No tak to nebylo potřeba. Betty, prosím tě, dej dohromady tady kolegu. Dobře, jdu tam. No, ale já chci, abys ho ošetřila, rozumíš? Jseš zdravotnice. Tak, makej. Pojď kousek vedle. Nemusíš hledat kryt, stačí, když tady začneš ošetřovat kolegu. No, už to jede. No, není to, nebo jo? Teď nevím, jestli ho ošetřuje, nebo ne. Ano? Prostě ty pojď zatím sundat tu lajku, jo? Ano, pane. To by šlo, věc. Ou, co to bylo? Zde. Rozumím. Vidím nepřítele. Hej. Stráno. Ty můžeš sebrat tu lajku. Rozumím. Ano. Ale ona ho neošetřuje, ale... Betty. Prosím tě, ošetři tady zraněnýho kolegu. Je to jen škrábnutí. No, ale už začíná něco dělat. Potřebuju pomoc. Já vím. Já bych ti hrozně rád pomohl. Budeš žít. Ošetři ho. Rozkazy, pane? Tak, jo. To je. Jen klid. Jo, už budeš žít. Už ho dávaj dokupy. Už ho dávaj dokupy všichni. Tak, prosím tě. Poslouchám, pane. Ty umíš teda sejmout tu vlajku. Ano, pane. A už nemusíš jít takhle, pojď, už se normálně postav. Tam se jen tak slajduje. Je divný, že jo? Dobrý, tu vlajku jsme sejmuli, fajn. Ale já bych potřeboval teda, tady je ten checkpoint Charlie, ale tady jsou taky nějaký potvory. No dobře, no. Tak se teda musíme hold dostat sem. Prosím vás, já tam pošlu tady ty dva ostrostřelce. Tady ty dva ostrostřelce, tady ty tři ostrostřelce. A pojďte to tady vyřešit. Postarám se o to, pane. No, to bude žodnej. Pojď.
Moudrá volba. Velmi moudrá, hlavně ho sejměte. Co to bylo? Jdu do útoku. Ty! Dobrý, žádné, tak to bylo v pohodě. To bylo celý, jo? Dobrá. Když jsou teď jejich hlídky a zásobovací linie narušené, můžeme plánovat útok na rudou základnu. Aha. Domníváme se, že se usadili v katedrále. Zvrácenost. Rádi se takhle bílým vysmívají. Útočit na samotnou katedrálu nemá smysl, ale měli bychom zlikvidovat jejich posádku. Buďte opatrní. Určitě jich tam bude spousta. Jak jinak by dokázali obsadit celé město? No, tak to je hezký. Tak to je hezký, přátelé. Tak já si myslím, že by to pro dnešní video mohlo stačit. Zaujímám pozici. Že jsme teda v podstatě si začali prohlížet ulice Penzy a něco jsme tady i dokázali. Takže tady vidíte celou četu. Všichni jsou v rámci možností v pořádku. Takže já doufám, že se vám dnešní video z prvního takového výletu po městě Penza líbilo. Pokud ano, dejte like. No a uvidíme se při dalším videu. Nekončíme v Penze, čeká nás toho tady ještě poměrně hodně, takže pokud ještě neodebíráte Lorda Pauluse, určitě dejte odběr. No bude to všechno, takže moc děkuji, že jste si dívali. Loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.